Yeah.
sadece çıkış düzey. Ukraynos. Yeah.
Rodriguez. Díky, že z nás jsem pozval, díky mistru zvukařovi za parádní zvuk. Kdybyste někdo měl zájem, máme tam nějaký cetky, nějaký trika, nášivky, desky, tak kdybyste něco chtěli koupit, vás to neodradilo tohle, tak se vám můžete stavit. To se dívá z Yeah.
замечательно, просто скверный. Серьезно? И мало что вообще кучало. Давай.